Takže kytaru moji znáte, s kytary mi to jde tady na ten Behringer. Tam to mám nějak nastavený podle toho preampu. Jo, takže by to měl být nějaký maršálek. Takže podle listu to je nějaký americký zesilovač a ten kabinet tam mám kondenzátorový mikrofon, jo, simulace. Je to Behringer GDI21. Mám to přesně nastavený. To vám chci ukázat jako tadyhle ten lampáč. Musím podotknout, že když tady ten lampáč koupíte, už jsem to v jednom videu říkal, nedocílíte toho zvuku jako já, protože jelikož jsem elektrotechnik, tak já to mám celý předělaný podle sebe. Posílám to tady do toho Blackhearta. Jo, takže takhle z výstupu mi to jde tadyhle do toho radaru a do zvukovky 24 bit 96 kHz, jo. Takže já vám nejdřív předvedu tady ten, potom tady ten, tady v počítači vám předvedu tady tu simulaci mojí kabinetu, vypnu to všechno a pak to pozapínám, jo, a vyzkoušíme to tadyhle s tím radarem, jo, já teď ho mám tam bypass, to mám ho přemoštěnej, takže tady vám chci ukázat, že i když budou mít oba dva stejný zvuky, jak jsem mluvil o tom šumu a brumu, takže v kreslení bude úplně stejný, ten zvuk bude identický, téměř. A když pustím kytaru z ruky, tak tenhle nebude šumět ani bručet, nemám tam žádnou šumovou bránu, nic, mám to všechno otevřený naplno. Tak neuslyšíte nic a tady, i když bude mít stejný zvuk, vlastně nachřáplej, nabustrovaný, abych mohl hrát legato, tak tam uslyšíte šum a brum, jo. To je daný tím, že ty integrované obvody, které jsou postaveny na tranzistorech, se neumí ty kytaře tak přizpůsobit a když teda více přibuzují, tak tam vnáší do toho signálu, proto jsou tady ty filtry, jo, který se snaží odfiltrovat ty neplechy, které se tam dějou. Jo. Takže já tohleto video teď takhle stopnu a pustíme se do té předváděčky. Tak zatím. Takže zdravím, vážení přátelé, něco si povíme o simulaci kabinetu. Já to mám i simulaci od Murera radar a chci vám nějak ukázat, o čem jsem mluvil, jaký je rozdíl mezi zesilovačem tranzistorovým a zesilovačem lampovým, co se tam děje, neděje a vlastně jak nám nabírají různý mikrofony, nebo když to nabíráme linkou, jo. Takže já vám tady chci udělat teď nějakou prezentaci. Tady jsem vytvořil softwarovou simulaci kabinetu, já si ji dělám sám, protože trošku tomu rozumím. Takže já vám vysvětlím tady na těch 1, 2, 3, 4, 5, 6 pluginů, co mi v tom prostoru představujou, jo. Takže já tam jdu kytarou, já potom vám ještě udělám video obraz, kde vám ukážu, jak to mám zapojený a jak funguje tranzistorový overdrive, nebo na čipu a klasický overdrive lampovej a posílám to do té lampové hlavy a z hlavy do toho simulace kabinetu, ten mám teď bypass.
a linkou do zvukovky. Teď mám tu simulaci kabinetu vypnutou a mám ji udělanou softwarově, takže já mám jenom chci vysvětlit, jak to funguje. Takže tady ten první equalizer představuje reálný prostor, místnost, jo, která má nějakých 30 metrů, klasická taková nějaká zkušebná, kde vlastně, jak se nám tam ten zvuk nese tou místností, tady někde kolem 3 kHz, tam máme nejcitlivější ucho a ty mikrofony většinou se zaměřují na to pásmo, kde máme tu nejvyšší citlivost toho sluchu. Tady jsem neuřízl to horní pásmo, protože reproduktory kytarový jsou od nějakých 80 Hz nebo 120 Hz do nějakých 3,5, to je basák. Pak je ultrabás, ten je 1,5 kHz, jo, ten je někde tady. To je ta třetí oktáva C-čková, jo, tadyhle. A kytara nám jde zhruba taky do té třetí, 3,5 oktávy, jo, někde tady. Tady my někde výborně slyšíme ty šelesti. Potom tady dochází v té místnosti k té kompresi. Tady se vlastně třískají ty frekvence odražené, když to teda máme odlučněné, tak kolem 560, 400 do těch 800, kde vlastně je tělo toho kytarového tónu, tak se nám to tam tříská v té místnosti. Takže tam dochází takový deformaci akustický. Potom tady máme takový ten krabicový zvuk kolem 200 Hz, kdy to jako duní hodně. Tady máme subwoofový pásmo už a tady jsou basy. Basy jdou zemí, ty my neodfiltrujeme, jo? Ty se prostě ženou zemí, stěnou a tak dále, veškerým materiálem, takže tadyhle někde tohleto pásmo 100 Hz, ten subbas, ten se nám šíří zemí a tohleto jde vzduchem, jo? Tou místností to pumpuje. Tadyhle ten sprint, to je pružinový reverb, to má být, protože tam můžete docílit krátkého zpoždění a nabírat harmonicky vyšší, který na té pružině vznikají. Já ho nemám zapnutý jako pružinový reverb. A tady já mám udělaný dozvuk té místnosti. Mám tady takhle mám timé, kde mám žádná celá a 15 milisekund. Když si řekneme, rychlost zvuku je 330 metrů za vteřinu, takže 30 metrů zhruba je za 100 mikrosekund a 10 mikrosekund je 3 metry. Těch 15 je zhruba nějakých 6-7 metrů místnosti běžná zkušebna. Tadyhle mám, aby mi nezabíral to vrchní pásmo, aby vybral takový ty tlumený zvuky, tak jak to v té místnosti je slyšet, jo, protože tady potom, když otáčíme tadyhle tím, ten bas a výšky, tak spíš potom slyšíme odrazy od těch stěn, jo, takový hodně ty vyšší frekvence, někde tady od těch 8 kHz nahoru. A tady mám to spodní pásmo, já to mám zavřený, mám tam otevřený nějakých jenom žádná celá 3% a ty mé, jak jsem říkal, tady mám nějakých 15, jo. A reverb, to znamená míchání toho signálu nebo vlastně toho akustického prostoru, tady mám 90,3%, jo. To znamená, aby opravdu jsem měl ten prostor napumpovaný, teda virtuální. Tady ten equalizer mi představuje reálný reproduktor, který jde, jak už jsem říkal, od nějakých
30-40 Hz a padá mi to tady za tím 1 kHz, jde ta křivka dolů, jo? Tak nějak ty reproduktory fungují. A reproduktory kytarový jsou většinou tak do těch 4,5-5 kHz. Já co mám tady reproduktor kytarový, tak mám do 6 kHz. To je spíš solový, ale ty doprovodní jsou někde kolem 4 kHz, protože na 4 kHz zase jsou hrozně velký ruchy, jo, který nesouvisí s tím signálem, který generuje zesilovač nebo různý ty boostry a tak dále. Takže tady mi to pásmo padá jako na reálným reproduktoru, jo, kytarovým. Takže tento mi představuje reproduktor. Tady to mám vlastně vytvořenou převodník toho reproduktoru do toho prostoru, kde zase ten reproduktor má nějakou citlivost, zase tady citlivost, máme tu třetí oktávu, to znamená, když budete hrát na kytaře, na tenký struně, vysoký C, to má C3 nebo C4, tak 1,5 kHz, 1,8 kHz, tam končí vlastně tembr toho tónu, jo, v té třetí harmonické, to je první harmonická, třetí harmonická je někde tadyhle už kolem 8 kHz, jo, ale o tom nechci, to je první harmonická, jo. Takže já to mám tady udělaný na prvních harmonických. Těch 300 Hz, to je rezonanční kmitočet vesměs kytarových reproduktorů, kde mají 350-280 rezonanční kmitočet. To je kmitočet, na kterým ten reproduktor je nejcitlivější. Jo? To znamená, to je citlivost toho reproduktoru. Tady je takový ten zlom, to je zlom toho trafa. Jo? Tam vzniká takový zetko, kdy to trafa je nasycený a přebíhá do druhé půlvlny. A to je pásmo basový. Jo? Takže já jsem tadyhle ten převodník toho reproduktoru udělal zase obráceně, protože tady mi jde křivka dolů těch vyšších frekvencí a já jsem tady ten rezonanční kmitočet potlačil o nějakých 6 nebo 8 decibel a zvedl jsem to, otočil jsem to, aby jsem měl zase to slyšitelný pásmo tady, protože basu je tu dost. Basy jsme nechali a tady ten rezonanční kmitočet toho reproduktoru jsem potlačil, jo. Udělal jsem obrácenou hodnotu, jo, na té linearitě toho reproduktoru, který jde do toho prostoru. Tadyhle sice je to delay a na tom delayi mám úplně vypnutý feedback, to je zpětná vazba, aby se to opakovalo. A tady mám nastavených nějakých 74 milisekund. To mi představuje dozvuk toho prostoru. Jak jsem říkal, 330 je vteřina, 33 metrů je 10 metrů a 100 a 10 milisekund jsou 3 metry, takže já tady mám nějakých dozvuk nějakých 25 metrů. Jo? A když chci nastavovat ještě, když si sem dám další, a chtěl bych si teď nastavit vyloženě reproduktor, bych dal sem, tak tady bych nastavil reprobednu a dal bych tam nějakých, nejde mi tam víc jak 10, my potřebujeme 7, takže tady v tom studiovém reverbu myslím, že jo, tady mám 0. Takže já tady nastavím pardon, teď nevím, který to umí, asi tady to deli to umí, jo. 5 milisekund, takže já tadyhle ten feedback stáhnu, hrajte, tady je, jakou sílou vlastně bude ten efekt pracovat, takže tam dám půlku,
A tady je míchání čistého signálu a toho efektovaného, jo. Takže já tady nastavím zase nějaký 99% a mám tady 5 milisekund. To znamená, 5 milisekund je zhruba v objem té reprobedny, v čem je ten reproduktor, jo. A tady si potom můžete nastavovat, to si můžete vyzkoušet, jak se bude ta bedna chovat, když budete ubírat to míchání, jo. Ta virtuální bedna. Protože my tady vlastně máme to kmitočtový pásmo, který vlastně souvisí s tím reproduktorem a tady je dozvuk toho reproduktoru té reprobedny, jo. Takže tady si uděláme nějaký míchání 90% a já dávám nějakých jako větší bedna, když máme štok, tak nějakých 17 a tady dává nebo až 28, záleží na té bedně, jo. A ten ta bedínka 5 milisekund, to si můžete vypočítat 10 je 3, 1,5 metru bedínka, jo. Takže na těch 10 je to nějakých 3 metry bedínka, jo. To jsou takový ty štoky, který se hodně používají na zábavách, kde je x repráku, jo, prostě vejškáč do vejšky postavený štok. Ale obyčejná reprobedna, klasická na kombu, těch milisekund nebo 7, jo, do 7 se dává. Jo, takže tady si uděláme míchání nějaký 90%. Pak vám to na to předvedu, jo, jak to zní. Tadyhle, tak už jsem řekl, mám nějakých, to tam dám zpátky, 74 milisekund a to míchání tady dělám zase těch 90. Když si to vyzkoušíte, uvidíte, jak tady stačí pár procent, jak se ten zvuk mění. A tady to mám nastavený standardně, už i jako normální reverb, jo. To znamená, mám tady 1,8 sekundy zpoždění nebo dozvuk a dávám nějakých kolem 30, 20, 25, záleží jak kdy. Někdy dávám jenom nějakých 12 nebo 10%. Teď chci mít trošku, aby ta kytara zpívala, měla delší sustain, tak tam mám nějakých 30%, jo. Takže to je asi tak k tomu. Abych se vám vysvětlil tu elektrickou cestu, ten prostor, který ten efekt, co mi představuje a jak to bude znít. Jo.